Takže vlastně takový jako v uvozovkách úplný obyčejný popsání toho, jakým způsobem si přidaná hodnota pro majitele nemovitosti při prodeji, tak vlastně způsobilo zase jakoby další nábory jako v podstatě okamžitě, z toho pak prodej, pronájem, ale samozřejmě celá ta databáze tu informaci má, že jo? Takže to není jenom o tom, že se teď zrovna tyhle ty lidi ozvali, ale že ten zbytek té databáze vlastně jenom zaregistroval to, že Břečka, přidaná hodnota, jasně, makléř, OK, a zase to Něco, a vypouští. furt něco prodává, což je zase důležitý, že tam není jenom nabízím, nabízím, ale prodal jsem za tolik a udělal jsem za to, pro tohle, pro ten prodej takovýhle věci, což co ty lidi jako zajímá.